Dobrý den, u dalšího videa vás zdraví Spike. Dneska máme pokračování Skywalsu. Ano, vidíme tě, Hanzi. Dneska bychom měli plánu jako postavit jako ostrov, další na stromy čistě. A mobtrapku. Asi vidíte, že jsme si to trochu upravili od minule. Že my jsme něco dělali na streamu, potom jsme dělali něco spoza, vlastně nudíme třeba těžením kamene 2 hodiny, že jo. Máme už jídlo. Nech to, ať to popadá, OK? No. A jsme tak na začátku videa. Dejte nám odběr, like. A do popisku budete mít můj Discord server, kam se můžete rozhodně připojit, že jo? Ty vogo. Já mám ještě u sebe. Mám ještě u sebe nějaký. O jo. No, toho máme hodně. A ještě bych chtěl tady někdy postavit sklad, upřímně. Mě napadá. Máme jabko, máme jabko. Ukryť ho, potřebujeme ho, akutně. Ne! Ne, my ho potřebujeme na vesničany. Co postavíme živ? Mobtrapku nebo to druhý? Mobtrap, no. A hlavně musíme to nějak vymyslet, aby fungovala. Asi budeš těžit kámen. My toho kamene se budeme hodně potřebovat, jak to vidím. A nedělám si. Nebo můžu se přihlásit za druhý účet, aby mě to těžilo automaticky. Tak, počkejte, já tady zapnu druhý účet. OK, já tady zatím dělám. Sami teoreticky padaly. Počkej, já tady 24 bloků, že jo? By měly půl sedíčka. O víc. Jo. Jo, budu asi potřebovat belík vody, jestli nevadí, kdyby jsem padal cokoliv jako jdou, tak se glačnu. Ty vogo, aspoň víme, že budeme dělat velkou záhladu. Ty vogo, pamatuješ třeba ještě ty díly, kde jsme spíš ten díl, kde jsme tupěli úplně na saplingy. Teďka jich mám jenom 7 náhladních. A další čin. No, cokoliv je zbývají, já tady budu ho zatím stavět. A vlastně si musím vzít jídlo sebou. Jak to schovat? OK. Já doufám, že se tam bude něco spavnovat aspoň. Doufám, že ho počínám správně. Mě nezabije ještě. Ne, 4 sedíčka mi zbydou. Další 100 mi vyrostly.
Tam nemusíš, tam je boulder, tam je boulder. Ke konci je boulder. Jo, vidíte, máme tady menší chybičku světa, ale vzadu vidíte, že tam máme boulder nastavený, takže nemáte se čeho bát, že nepodvádíme. Tam máte i malý tečky. Jo, díky, že to děláš. Já se tam postavím. Fuck. No. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jo, rád bych ji použil, ale jsem zapomněl, kolik tam mám bloků. Takže já to používal těžší strategii. Já jsem spadl. Neříkám nic, došly mi bloky. To už tam není. Počkej, vesničan, vesničan. Toho nesmíme zabít. To mý vesničana nesmíme zabít. Možná nám to ulehčí práci. Musíme ho rychle někam dostat, musíme ho dostat rychle někam. Počkej, nalákáme ho sem. Nebo, ale počkej, musíme mu udělat všechno. Dobrý. Máme jeden úkol splněný. Možná těch milion kryptů. Prstíčka mi zbylo. Chudík. Škápu, co říkám. Možná se jí nepracuj. Kámo, po mě jdeš se skeleton. Ne, nezvládl jsem to. Ty píšťo. OK, objevíme se, až tu bude asi den. Asteas Vistas. Jsme tady po dlouhý a hezký noci, že jo? Hrozný noci. To měla být Ionie, víš o tom. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, kamení jsem chtěl. Co? O. Jdeme, no. Dobrý.
Ale nic jsem ztratil, to je v pohoda. Kamu, ten vesničan se každou chvíli mění, nebo co? Aha. Konečně to jsem. Ano, nemám po sebe. A si vezmu tyhle ty věci. Mám všechno u sebe. Ty píšťalo. Nevadí. Úplně kam. Čo to bude chtít velký ostrov. Tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No, OK, přezoufáme to co. Tak já se počkám. OK, tak se počkám. OK. Já se objevím, až se mi zničil všechny kupácče. Jsme tady po dlouhý době. Ale fakt jako po dlouhý době. Vy to máte jako asi milisekundu, my to máme jak do, nevíš, půl hodiny, hodinu. No víš, máš jabko. Jak dlouho cca jsme těžili? Asi 40. No, to mě to bylo, ty je sekunda po na 40 minut. OK. Doufám, že mám upřímně všechno, co patřilo na mou ptápku. Jejda. Hop, hop. No vidíš. A teďka vůbec nedávej zpátky ty stomy, že já potom budu přesouvat do, jako na, že uděláme na to přímo jako stomovou farmu. Až to máme tady hezký. Ne snad? To se mi vyplatí. Ty vogo, tento záznam už má jako 22 minut. Nevýhoda tohle. Lidi, já se objevím, až budu mít hotovou tuhle plochu. Jsme tu po dlouhý době, už to máme hotovou plochu, už vyměření nějak ty části, jak to bude vypadat. Hopa. Hopa. Dobrý.
Máš to živý, nebo ne? Hodil. Co? Jsem ti. Hodil. What? Hodil, kurva. Jo, aha. Já nekoukám do inventáře, sorry. Jo, já jsem tam ještě toučku, než odejdeme, než bude noc, protože jinak se tady budou spawnovat pitomí sáčové. Jo, můžeš, tady máš nějaký. Cokoliv tady ještě vykavti. Ne, dík. Hop. A když jsme takhle aspoň skok ke konci videa, dejte nám odběr a like za tu snahu, my si to zasloužíme. Upřímně za tohle tápení my jsme si zasloužili i dokonce Motivogo jí třeba 200 odběrů. Dobře. 200 odběrů, prosím. No píšťali. Potom musíme ještě vzít toučky. Dokud zatím tam bylo třeba dole, za chvíli. To je úplně hojí tady bez tých z tomu. Co je to, Míku? Jeden zasadím, pro jistotu. Takhle si sem ještě dojdu. Už to vypadá nějak světu. Hop, hop. No vidím. Oplav to. Chceš ještě nějaký ževo, nebo ne? Nebo máš všechno ještě? Počkej, jo, ževo. Tak teď házím půlku mých logů, co mám, jsem si vzal. Hop, hop. Víte co? My to
doděláme a objevíme se to, jak to bude třeba fungovat. A... Hele, už máme hotovou maptapku. Jak vidíte vzadu, už funguje. Nech ty creepy. Koukám, že si sehnal enchantovaný půd. Nech to. Máme ji hotovou. No, děkuji. Byl bych rád, kdybyste nám dali odběr a like. Já mířím na 200 odběrů. Dejte třeba 5 lajků na tohle video, jako za tu naši snahu. Nebo... Přesně. A čus!